Už dlouho jsem chtěla navštívit ženu, se kterou se osobně znám a která mě neuvěřitelně fascinuje svojí vnější, ale i vnitřní krásou. Herečka, kterou v dnešním dílu U tebe nebo u mě navštívím, má neuvěřitelné kouzlo, neutuchající elan a vzhled aristokratky. A já jsem moc ráda, že budu hostem právě Zdenky Procházkové. Ráďo, můžu už? Můžeš. Děkuju. Scénář. Zdenka Procházková si svou hereckou kariéru prosadila navzdory přání rodičů. Naši, když tohle to zjistili, tak byli úplně bez sebe, začali mě kontrolovat. V roce 1947 se seznámila s o mnoho let starším hercem Karlem Hegrem a 17 let byli manželé. Jak mě požádal Vorku? Já myslím, že mě vůbec nepožádal, že to tak vyplynulo. Děti spolu bohužel mít nemohli. Všecko, co člověk zažije, co přijde, ten osud, je nějakým způsobem přeci jenom daný. Za svého bohatého života se setkala s mnoha zajímavými osobnostmi. Něco z té staré monarchie žije, aspoň teda v mé generaci, bohužel už se to ztrácí. Po druhé se vdala za rakouského podnikatele a dodnes žije i pracuje v Praze i ve Vídni. To je právě to, že já jsem spíš vždycky žádaná v tom Rakousku nebo v Německu než tady. V poslední době si ji většina diváků vybaví především díky roli stárnoucí Lídy Bárové ve stejnojmenném filmu Filipa Renče. Ten odsud, jako, který měla, to, jak se opravdu dala k těm Němcům, jak dělala kariéru přes ty mužky až k tomu Goebbelsovi. Neuvěřitelně vitální Zdenka stále hraje, cestuje a sil má na rozdávání. Musím říct, že na dnešní díl se Zdenkou Procházkovou se strašně těším, protože nebude to úplně obvyklý. Půjdeme hodně do historie. A myslím si, že i starší diváci si přijdou na svý. Tak. No, ne. No teda, to je krásný, že jsi přišla. Ty jsi krásná. Pojď. Ahoj. Tak. Deníčko. Ježiši, takový krásný. Já mám hrozně ráda totiž tulipány, to je moje kytka. Žádlivá, žlutá. Ano, ano. Ano, přesně, miluju. Hlavně vím, že budeš mít narozeniny, tak to ber takovou jako malou pozornost. Jo, ale to bych muselo být 92 a to není. No, to jsem, není. Tak to já, jsem zklamaná. Promiň, tak já přidám. Zdeně, my jsme spolu točili v létě minulý rok film Zoufalé ženy dělají zoufalé věci. A já jsem tam musela jíst v každém záběru chlebíček s majonézou. Neříkám, že je nemám ráda. Mám je moc ráda, ale ty je máš ještě radši. Je to tak. Ale jo, mám samozřejmě, ale všeho moc škodí a hlavně ty majonézy škodí a člověk jako musí na sebe dávat trošku pozor. Já jsem sice teďka strašně zhubla, až jako nepříjemně, protože mám pocit, že jsem nějak blbě nemocná, protože jsem zhubla během 14 dnů o 6 kilo. No jo. Já jsem vždycky vážila tak kolem 60 a teďka mám 54, představ si to, no nevím, no. Ale zase jsem docela jako se dobře cítím. Ale já když vidím tohleto před sebou, to si přinesla. Chtěla jsem ti udělat radost. Ježiši, a nechala jsem to přivést pro tebe, tak doufám, že ti budou chutnat. A že to je, budou. Že to je přesně jako podle tvýho, že někdo řekne, ježiš, tohle to já nejím, to já nemám rád, s rozbífem to vůbec, tady to je s nějakým tím krabem, šunčička. No, to já ráda. Já vůbec, já všechno ráda, co se takhle
přede mě podstaví, protože já nevařím. Já vím, já jsem to četla, že nevaříš. No, já nevařím, já jsem vlastně odkázaná na to, co mi kdo přinese. Takže teďka tady to je k narozeninám budoucí. To je i k narozeninám. I k, v rámci té menší oslavy naší. Děkuju, tak já si jeden vemu. Dej si. Zdeně, vypadáš vitálně. Ale nádherný. Prosím tě. Ne, je to tak. Prosím tě, když já se vidím tak. V zrcadle, tak mě nemůže... No jistě, to je vždycky, Ježíši, vy vypadáte ještě baj... No tak možná, že jako těch 92 je haltuš takových, že si člověk nesmí stěžovat, ne. Ale že bych vypadala báječně, to se nedá říct. Podívej se na tu harmoniku. No. Zdeně, já už jim taky tady, tak už to cítím takhle, ale je to normální, je to přirozený a je krásný, že to nijak nevytahuješ, netaháš to až nevytahuju. Za uši. Ano. Ano. Nevytahuju a myslím si, že je to tak v pořádku, protože ty lidi, kteří mě mají rádi, tak je jim úplně jedno, jestli tady mám o pár faldů víc nebo míň. A ty lidi, kteří mě nemají rádi, kdybych byla takhle vypreparovaná jako některý, moje, tak mě stejně nebudou mít rádi, takže ono je to jedno. Nehledě k tomu, že já už se přece nepoložím pod nůž nebo pod něco takového, nebo pod ty botoxy. Zdení, obecně, jaký máš názor na plastické operace? Protože s plastickýma operacema, ať už teda jako invazivní zákroky, nebo třeba ty neinvazivní, začínají holčiny už třeba pod 30 let. Co si o tom myslíš? No to je hrozný, podle mýho názoru. A právě, že já, když jsem byla mladá, tak nic takového neexistovalo. Já jsem například vždycky záviděla krásný vlasy a krásný prsa, protože já nemám tady nic, nikdy neměla. A takže kdyby tenkrát se to bylo, bývalo, dalo vycpat, tak bych asi se byla nějakému tomu doktorovi pod ten už svěřila. A dneska jsem docela ráda, já když vidím některý ty... Ty máš krásný a tobě to vydrží, ale někdo potom jako se s tím vláčí a je to hrozný. No, jako není to kolikrát vůbec pěkný. Když se to přežene, tak ono nic není pěkný, co se přežene. Co si budeme říkat. A ta velikost toho poprsí potom není hezká. Ne, strašný. Není to hezký. No tak, já jsem s tím vydržela. Existují mužský, kterým se to líbí. A je jich hodně? A je jich hodně, to nevím, to říkat. Nevím. A tak ty, kteří se starali o mě, tak těm se to docela líbilo. A to je v pořádku. Zdeni, ale já jsem si k těm tvým narozeninám ještě dovolila něco dobroučkýho, protože vím, že miluješ bublinky. Bublinky. Zlatíčko, tak tady máš bublinky. Děkuju moc. Prosím tě, a ještě... Ještě takový. Zdeničko, ještě tady pro tebe mám. Andělský pralinky, to jsou čukoláčičky. Ty se taky hodí, viď? No všecko se hodí. Děkuji moc krát. Zdeničko, a ještě knížku Domovy slavníš. Mám pocit, že tam ještě nejseš. To může být hezký. Tak se na to pak podívej. Na to se ráda podívám, jak kdo bydlí. Mám radost. Ty ses narodila v Praze. Ano. Tvoje maminka, já ti to dám sem, jo? Tvoje maminka byla klavíristka. Ano. A mě zajímá, jestli tě vedla k té hře na klavír, anebo jestli jsi si šla tou svojí cestou. Já vím, že jsi i tančila. Tak jestli jsi to nějak tvrdě musela prosazovat, to, ne, co chceš dělat. Tak zaprvé, mě by se ten klavír byl docela líbil, jenomže moje maminka bohužel tím, že byla vynikající klavíristka, tak si myslela, že je taky vynikající pedagog a učila mě. Což byla katastrofa, protože já jsem musela prostě denně hodinu, samý škály, což mě přestalo tedy velice brzo bavit. No a maminka ovšem byla k nepřesvědčení, aby mě poslala k někomu, protože ona si představovala, že tedy ona je ta... Nejlepší ze všech, ona byla nejlepší ze všech možná v tom klavíru, ale nikoli v tom, že by mě byla něco naučila. Mm-hmm. Nenaučila a v tomhle tom byl vlastně celý život náš rozpor, protože jí se v zásadě tolik nelíbilo, že jsem šla pak na konzervatoř a nikoli aspoň na hudební a
Jenomže to taky zase, já jsem ráda recitovávala a měla jsem ráda knihy. Já už jako malý dítě jsem se naučila číst, aniž by to naši věděli nebo chtěli. A já jsem vždycky s maminkou chodila po ulicích a teď jsem se ptala, co je tamhle napsaný. Ona říká Baťa. A co je tamhle napsaný? Drogeria. Co je tamhle napsaný? A já jsem si dávala ty písmenka Aha. dohromady a opravdu jsem se naučila tedy tak číst, že jsem v 5 letech jsem vytahovala z knihovny mých rodičů všechny zajímavé knížky. No, ty jsi byla takhle geniální dítě. No, geniální, mě to bavilo. A zajímavé ovšem bylo, že naši, když se to dopídili, že vlastně opravdu si jenom neprohlížím obrázky, tak mě začali sledovat, co čtu. A pamatuju si, že jsem jednou měla v ruce Volkra, kterýho já jsem měla hrozně ráda. A tam byla povídka, která se jmenovala Služka. No a mě bylo asi 6-7 let. A tam v té služce je, jak ten její zaměstnavatel hadí zneužívá a no prostě ho raní na ní mrtvice a tak dále a tak dále. No a naši, když tohle to zjistili, tak byli úplně bez sebe, začali mě kontrolovat, co čtu. No a promptně tedy Služku vyměnili za Babičku. A to už ti tak nebavilo. Ale jo, Babičku jsem měla, já měla všecko ráda, co čtu. Naopak s tou Služkou já jsem vlastně netušila, jak to bylo a že... Ty jsi to nedokázala ještě v té hlavičce ještě, vlastně víc si uměla číst, tak jsi nedokázala. Mě jako zajímalo, jak to píše, jak to píše. A. Tady nešlo o ten obsah, ale... To je hezký. No. A taky víš, ještě ti něco řeknu s tímhle, s tím čtením. Já se myslím... No, já nevím, určitě, ale asi jsem úplně poslední žijící člověk na světě, který podal ruku Karlu Čapkovi. No? To je krásné. To právě bylo v těch letech, to jsem chodila do první třídy a potom naši mi dávali samozřejmě knížky. A já toho 4. dubna mám narozeniny, dostala jsem k tomu dášeňku a bydleli jsme na Vinohradech a hned blízko byli Karla Čapka, já jsem to popadla. A šla jsem, že bych chtěla tedy autogram. Zazvonila jsem, otevřela mě hospodyně a říkala, ty máš štěstí, pan doktor je doma, já ti to hned přinesu, takže zmizela, nechala mě před těma dveřma, ale pak nepřišla ona s tou knížkou, nýbrž pan doktor Čapek Karel sám, protože já jsem byla taková drubůčka, malička, tak se přišel podívat, co to je za šprťouchle. A vzal mě za ruku a vedl mě do té zahrádky a tam mě ukazoval, tam měl alpinium a tak mě ukazoval prostě všechny ty alpinky, co tam měla, jmenovali latinsky a já jsem byla celá rudá, tak mě bouchalo z srdce ten Čapek, Čapek, Čapek. No. A pak tam byla ta Iris, to byla maminka Dášeňky a pak jsme si sedli na lavičku a ta Iris si mě takhle skočila na klín a Čapek řekl, no to je vidět, že máš ráda pejsky, ty máš doma taky, viď, nějakýho pejska. Jsem říkal, že bohužel, že ne, že můj tatínek, jak si tvrdí, že do malého bytu ve městě žádný zvířátko nepatří. A Karel Čapek se zamyslel a pak řekl, tak vyřiď tatínkovi, že takový pejsek tě vychová daleko líp, než on sám. Tak. A řekla jsi mu to? Neřekla. Dani, já o tobě vím, že ty máš vlastně takový, dá se říct, asi dvojí život, protože žiješ život v Praze, ale i ve Vídni. A máš málo. Byt ale tady, jo. I tam. Jo. A tam dokonce točíš seriál, nebo jsi točila seriál? Točím. Točíš stále. A já vím, že dokonce jsi i tváří jedné firmy a že tam s tebou jde televizní reklama. Je no, to tak? No. To je obrovský úspěch, protože já si myslím, že i tady u nás, jako když herečka dosáhne toho, že je tváří nějaký firmy a běží vlastně v televizi po nějakou dobu, tak je to prostě úspěch. Je žádaná. Jak to cítíš ty? No, to je právě to, že já jsem spíš vždycky žádaná v tom Rakousku nebo v Německu než tady. Nikde, no, kde jsem tady, nebejt ty lídy bárové, já děkuju Renčovi opravdu, protože ten byl
jediný, který mě vytáhl z toho marazmu, když jsem opravdu jako nedělala vůbec nic. A když jsem se vrátila kvůli mamince, protože mě zemřel, to je zase jiná záležitost. Já jsem byla v Burgtheatru, já jsem tam hrála, že jo, ve Vídni a tak, a pak mě zemřel tatínek a měla jsem tam maminku a maminka začala chřadnout. A říká, že chce za tatíčkem, tatíček byl v urně v Olomouci, maminka, jako já teďka, já vážím teď, tak ona taky měla těch 54 a pak měla, myslím, 45 nebo co. To už je málo. A říkala, že umřel tam a jeden psychiatr, ke kterému jsem s ní chodila, říkal, Zdenko, to je těžký, vy se musíte rozhodnout, buď to pro maminku nebo pro svou kariéru. Ona vám tady skutečně umře. No, takže jsem se sebrala, vzala jsem si roční neplacenou dovolenou, jela jsem s maminkou do Prahy a jak jsme tak jeli v tom autě. No, a ta roční dovolená byla z toho důvodu, že jsem si řekla, že se to během toho roku nějakým způsobem musí vyřídit, to říkám ke své necti tedy. No, a jen jsme přejeli, tak maminka začala prostě, to už je doma, za tatíčkem, no. Ona pak žila do 95, takže já už jsem se do té Vídně nemohla vrátit, no a jenom jsou to teda ty televizní věci, které tam dělám, jsem tam. Ano. To je všechno. Takže si s tou maminkou vlastně, ty, když jsi tady přerušila tu kariéru vlastně na ten rok, tak si s tou maminkou žila tady u nás, někde, jak jsi říkala, u té Olomouce, nebo jste se vrátili zpátky do Prahy, je to tak? No. A s tou maminkou si žila, pomáhala si jí? No jistě, tak? No tak ona nikoho jiného, já jsem byla jedináček, takže já jsem, já jsem ještě z té staré školy, no. Ano. A ještě k tomu katolička pokřtěná, když třeba do kostela moc nechodím, ale těch desatero božích přikázání je ve mně a ctí otce a matku svou. Takže jsem je ctila. No a já nevím, já si nemyslím, že jsem udělala špatně, protože se dneska můžu na sebe podívat do zrcadla, i když vidím teda právě. No a vlastně to nedopadlo tak špatně, protože říkám, ještě jezdím do té Vídně točit. No a tady tedy díky tomu Renčovi jsem se dostala zase trošku do povědomí lidí a dostávám dopisy a lidi za mnou chodí a dávají mi kytky a tak, no. Jenom žádný profesionál se o mě neotře. Já jsem teda měla tu čest tě poznat na natáčení Zoufalých žen. A ty jsi naprosto úžasná, přirozená, pohotová, takže se divím tady zrovna českým režisérům, že tě neobsazují, protože s tvojí vizáží. Ti říkám, oni už mají strach, že jim mezi tím umřu. Aby potom, protože to stojí všechno velký peníze. Tak jim zkážeme, ať nemají strach, že opravdu neumřeš. To nevím. Zdeníčko, mě zajímá, když jezdíš do té Vídně, jak jezdíš? Jakým způsobem? Jestli lítáš? Nebo jezdíš vlakem? Já jsem už před 3 nebo 4 lety jsem prodala auto. Já jsem přitom byla vášnivá jezdkyně. Že? Já jsem dokonce v Itálii jednou jela nějakou rally. Ale teďka najednou jsem měla takový pocit, protože je pořád čím dál tím víc auta, každý den se něco stane a tak jsem měla takový pocit, že třeba bude lepší, když budu jezdit autobusem. Hmm. Což taky dělám. Jezdím autobusem, vždycky se tam podívám na nějaký film, dostanu denní tisk, eventuálně kafe nebo já nevím, čaj, co si člověk řekne. Vystoupím ve Vídni u Prátru a tam si sednu na U-Bahn, ten je na metro a 100 metrů od mýho baráku, teda kde bydlím, tam to metro stojí a já se mám. No. Krásný. Zdeni, já bych o tebe chtěla slyšet, co se týká nátury českého národa a těch Rakušanů. Jaký je mezi tím rozdíl? Ale vůbec žádný. Jsou fajn lidi a nejsou fajn lidi a u nás ještě pořád jako něco z té staré monarchie žije. Aspoň teda v mé generaci, bohužel už se to ztrácí. No zatímco tam je to ještě pořád takový nobl a
Mně se to tam líbí, protože nemám pocit, že je to tam tak hektický, nemám pocit, že je to tam tak přizprostý. Já bohužel nemám děti, já jsem strašně chtěla mít děti a kdybych měla nějaké dítě, tak bych asi dneska to viděla trošku jinak, ale... Stejně, a já můžu se tě zeptat, proč třeba k tomu nedošlo, proč jsi ty děti neměla? No, jsem chtěla a nešlo to. Dokonce jsem, představ si, že jsem dokonce byla na operaci, protože mě řekli, že mám malou dělohu a tak mi roztahovali dělohu. To dneska, když řeknu někomu, nějakému lékaři, nebo tak, že říká pro Krista pána, no to už dneska nikdo nedělá, no hlavně to se vůbec nezná, no. Mě to taky nepomohlo. Ač jsem se snažila, seč jsem byla. No a tak jsem zůstala bezdětná. A dneska, nevím, víš, ono je to tak nějak všecko, co člověk zažije, co přijde, ten osud, je nějakým způsobem přeci jenom daný, moc ho neovlivníš. No a tak bych asi dneska tady s tebou neseděla a nepovídala, kdybych někde měla nějaký děcka, který by mě zlobili. Tak to je samozřejmě možný. Ty jsi říkala, že jsi vždycky měla pejsky a že jsi vlastně milovala ty své pejsky jako svoje děti. Já to naprosto to chápu, protože třeba než jsem ty děti měla, tak toho psi miluju, naše psi miluju samozřejmě taky strašně, strašně moc a všichni, celá naše rodina je zbožňujeme. Jsou to rozmazlovaný psi naprosto, ale já se tě právě chci zeptat na ty pejsky. Proč už teď pejska nemáš? No, protože jsem zodpovědný člověk. Prosím tě, jak já můžu, podívej se na mě, jak vypadá. Krásný. Takhle mě bolí, ale houby, takhle mě bolí ty záda, tady mě bolí v tříslech. Prostě když jdu, já nevím, 100 metrů, tak už popadám dech, no je to hrozný. To ta Květa Fialová, která mluvila o tom, jak je to stáří krásný, ještě dneska bych jí... No, zaplať pánbu, že je to tak, jak to je, ale na druhé straně to není nic veselýho, že jo? Člověk musí na sebe dávat pozor. A už nemůže dobíhat tramvaje, což já vždycky, já byla taková rychlá, běhala jsem, protože jsem kdysi zamladat jsem dokonce sprintovala. A já nevím, který to byl rok, to mě bylo asi tak 13 nebo co, na Strahově byl... středoškolské hry byly lehká atletika. Ano. A já jsem tam byla třetí na stovku, no, a přede mnou byly nějaký sestry Tomíškovi, který v tretrech, který už byli ve Slávii a tak já ve cvičkách za nima, no. A to mě ale hrozně bavilo. A opravdu tady jsem, musím říct, běhala velice dobře. Taky jsem dobře skákala do dálky. To jsem skočila, kolik jsem to skočila? 4,20 metry, což je málo tak dneska, ale tenkrát to bylo strašně moc. Ale co jsem neuměla skákat do výšky, protože jsem měla vždycky takový zadek. Ty? No. No jo. Když jsem viděla ty fotky v tvých knížkách, žádný zadek si neměla. No, tam není vyfotografovaný zadek, tam je to vždycky spíš ten obličej. Jsi uřízli zadek. Ty jsi tančila. Tančila. A ráda. A dobře. Ráda, ale ono to, já si myslím, že kdyby tě to bylo opravdu už v tom mládí vzalo, takže by si byla tančila dál. Ale to je, já jako malá holka mám fotky, kdy prostě takhle stojím a jako holčička a vůbec jsem nechodila do žádný baletní školy tenkrát ještě. Mě to bavilo se vyjadřovat pohybem, tancem. A tak jsem taky vlastně jsem, pak jsem chodila tedy na balet a vůbec poprvé, a to mě bylo právě těch 7 roků nebo tak nějak, jsem na jevišti stála poprvé jako tanečnice. A to si pamatuju, co jsem dělala nějakou čarodějnici a takhle jsem rukou prostě po někom jako ten had. Jsem takhle, no, nebyla jsem z toho moc ráda, ale že dělám hada. Že děláš hada, ale tím tancem si vyjádřila, co jsi chtěla a určitě se ti to vlastně v
té profesi herečky vždycky hodil? Vždycky. Vždycky. Já ti musím říct, že kolikrát já jsem to použila. Ano. Ale nepoužila vědomně. Ano. Najednou prostě to v nějaké situaci přišlo a najednou jsem se začala vyjadřovat tedy tanečně. No. Já bych se ještě ráda vrátila k tomu, ty jsi štíhlunka, jsi vitální. No to říkáš, jsem štíhlunka. Ale ty říkáš, že nevaříš a že jsi nikdy nevařila. Ne. A je to proto, že jsi třeba měla hospodyně nebo služky, já nevím, jak se to třeba v té době říkalo. Ne, já nevím, ale ona ani moje maminka nějak nebyla na tu kuchyň. Prostě když něco uvařila, tak to bylo takového něco obyčejného, co nemohla. My jsme mývali služku kdysi, takže ta vařila. No a pak, já nevím, jak to, tak jsme jedli párky, nebo pak byla válka, byly lístky, to vůbec nebylo co jíst, že jo, čili jsme jedli, a tatínek měl žaludeční vředy, takže on dostával to nejlepší, já hned potom, a co jedla maminka, to vůbec nevím. A právě, že ona byla taková strašně štíhlá, chtěla stloustnout, protože to bylo, a taky doktor předepsal, aby každý den pila černý pivo s dvěma žloutkama. Představ si, že to si takhle zakvedlala. To si vůbec nedovedu představit. Ne? No a bylo to prý docela dobrý a ona chudák měla takový mindrák, že my nemáme ty žloutky a ona má ty žloutky, ale stejně jí to nepomohlo. Zdeně, jak vzpomínáš na tu dobu té druhé světové války? Byla jsi 19-letá holčina. Když skončila válka. Když skončila válka, nebo začínalo to někdy, ještě bylo třeba, dejme tomu, 15 let. To už jsi byla prostě, dá se to říct, dospělá žena. Jak jsi to prožívala a jak na tu dobu vzpomínáš? A mě třeba zajímá, jestli jsi třeba v té době byla zamilovaná. Byla jsem tenkrát zamilovaná. Jo, byla. No vlastně byla, protože to se otevřela zase konzervatoř. A na konzervatoři přišli jako noví kantoři a mezi nimi taky Kadlik Heger. No a tak jsme na sobě nechali oči a tak jsem byla zamilovaná. A pak jste spolu zůstali? Tak jsme spolu zůstali, jo, a pak jsme se dokonce i vzali ke konci a pak jsme se zase rozvedli. Ovšem, my jsme se rozvedli, ale nerozešli. My jsme zůstali skutečně jako velicí, velicí kamarádi. No. Zdení, jaký bylo soužití právě s Karlem Hegrem? Já nevím. Já jsem byla dvakrát vdaná a pak jsem ještě měla třetí lásku a ani u jednoho to nebylo opravdový soužití. Protože my jsme třeba s Karlem, my jsme se nesetkávali tedy u oběda, u večeře nebo co. I každý měl svý a pak jsme měli paní Tesaříkovou, která občas něco uvařila a to jsme potom večer třeba po představení dojídali. Já vám nevím. A to vlastně se týkalo mýho druhého muže. Taky ten zase byl takovej, že pro toho, kdyby se byla vynalezla nějaká kulička nebo něco, co by mělo tedy kalorie a co by mělo vitamíny a tak, a co by tedy on to by spolknul, tak to by, jo. On říká, že to je ztráta času, že než se něco zaseje a než to vyjde a pak se to musí obdělávat a nevím co, no, a než se to dostane potom tedy do velkého obchodu a pak z velkého obchodu. No, a že to už nemá cenu to jíst. Jo, no, takže, no, takže. Byl nezáživný, jako jo, víš? Jo, já jsem třeba hodně záživná, já mám jako radost z jídla. Vysloveně jako radost. Já mám radost jídla, když to takhle mám před sebou a kdybych si to měla udělat sama, tak taky to nebude bavit. Ne, taky to nebude bavit. Vůbec ne. Zdení, já jsem slyšela, že s tím Karlem Hegrem jste zažívali i takovou jako Itálii, že to bylo divoký. Ale vůbec ne. Nebylo? Ne. Tak jsem četla pěkný ptákovi. Ne, tak to zase,
nevím kdo, to vůbec ne. Zaprvé Karel na žádnou Itálii nebyl, Karel byl velice umírněný, slušný, fajn člověk a já bych si nebyla vůči němu dovolila být Italka. Že ne. Takže jste měli takový hezký, pohodový. My jsme měli, to bylo hezký, my jsme se měli rádi a tak. To byla jiná doba, podívej se. Tenkrát ještě nebyla televize. Tenkrát vlastně tedy ty faninky a tak čekali u zadního vchodu u Národního divadla, že jo, a chtěli podpis, fotografii, podpis, pokud možno ještě něco jiného. No. Karlík byl ješitný jako každý mužský, takže si tak mohl vybírat sem tamto. No, to mě, no, že by mě to nemrzelo, ale protože jsem věděla, že to jsou takový úlety. Ano. A já si myslím, že takový dneska, já se někdy dívám, já nevím, a to je právě na Barandově, to jsou takový nějaký vztahy, který se řeší a vždycky je to o lásce, že někdo někoho podved a teďka ne, tak já se rozvedu. To je podle mě velice scestný, protože když mám někoho opravdu ráda a když jde opravdu jenom o úlet, tak přece mu to přeju, přece sama vím, že to nic neznamená, ta jedna noc, je to hezký a tak, ale... Zdeně, ale to, co říkáš, to je pravá láska. No a teď o tom ten já přístup mluvím. Právě, ano. Zdeně, mě by zajímalo, jak tě Karel požádal o ruku? Jak mě požádal o ruku? Já myslím, že mě vůbec nepožádal, že to tak vyplynulo. Jo, že to bylo bez žádosti. Takže... Ne, nějak jsme se domluvili, že se vezmem a já jsem jezdila, protože jsem to chtěla mít takový hezký, já jsem jezdila po různých kostelíčkách a tak, dokonce jsem se byla podívat na Řípu. Jsem si říkala, tam je taková ta kaplička, nic ne to, no. Nakonec to dopadlo tak, že jsme byli tady ve Vršovicích na Národním výboru. A hotovo. Mě třeba zajímá, jestli žádal o ruku tvýho tatínka. Ale jde o, teda, ale vůbec. O tvoji ruku rodiče, tvýho tatínka. Tak mí rodiče to vůbec nevěděli. To. Ne. To ty až potom a musím říct, že je to hrozně mrzelo. Že je to mrzelo. No, proto se na to ptám, víš, že... Ne, my jsme to bylo úplně... A taky my jsme nějak dopoledne a hned potom jsme jeli na Barandov točit. On něco jiného, já něco jiného. A pak jsme, byli jsme v pět nebo co hotoví a tam jsme šli do kantýny. No a tam, kdo tam přišel, tam se otevřelo tedy šampus a nějaký jídlo, nějaký... Tam jsme oslavili prakticky tedy náš svazek. Že vlastně bez takový té přípravy, bez těch nervů, ne, bez takový té zbytečné nervozity. Ne. Tak to je velmi příjemný. A Zdeničko, ještě jedna věc. Já jsem, třeba mě z toho vyveď, třeba je to omyl, ale já jsem někde četla, že jednou ti Karel řekl mlč. No, ne, a ty jsi mlčela. Jo, to byla naše hra. Tak se jednou schyloval k takové menší hádce. A já skutečně nevím, jestli jsem to byla já nebo Karel, že řekl mlč. A ten druhý mlčel. A mlčel a furt mlčel a mlčel. A teď zase, protože nevím, to trvalo dlouho. A ten, který řekl to mlč, to můžeš mluvit. Načež se všichni oba dva rozesmáli. A tohle to byl začátek toho, že vždycky, když nastala taková nějaká situace, tak jsme ji ubrzdili tím, že ten jeden řekl mlč. A to bylo leta. Co jsme tohle provozovali. To je krásná hra. Je to krásná hra a je to úžasný v tom, že když to ten druhej dodrží, to mlčení, právě. A nejde přes to, nepřekročí to, tak to vážně tu hádku ubrzdí. No. Je vlastně klid. No. A to není nikdy hezký. To víš, to nemůžeš chtít od nějakou... No já jsem takový nervák. Ale taky bys to ubrzdila, protože... Ne, když bychom takhle byli domluveni, tak asi jo. Tak asi jo, že bych asi... My jsme ze začátku na tom vůbec nebyli, to byla náhoda, že ten druhý mlčel, byl uražený a mlčel. A ještě se zeptám, jak dlouho se vydrželo mlčet třeba, co byla taková ta maximální doba toho mlčení? No, maximální doba, já nevím, maximální doba, že se šlo spát a teprve ráno se řeklo. Tak to je dobrý. Zdeničko, děkuju. Zač? Já pro tebe mám ještě jedno takové překvapení. Ale...
A je to takovej host pro tebe. Tak host? Doufám, a doufám, že ti udělá radost. No prima. Já se těším. Zdeníčko, ano. To je to překvapení, to je ten host. Já vás, holky, teda představím, vy se představíte. Ale my se známe. Jsme se potkali už. A kde jste se, holky, potkali? My jsme se nepotkali, ale my jsme spolu dělali tu Lídu Bárovou. Přesně tak. Adina Mandlová. Adina Mandlová, ano. Kterou já jsem taky dobře znala. To je právě to, že já všechny ty lidi, kteří v tom filmu učinkovali, tedy ty role, já jsem je všechny znala. No a teďka jsem se tak koukala, co je o nich napsané. No a myslím si, že bylo všechno v pořádku. A to je právě hrozně zajímavý tohle, takže my vás musíme hrozně jako využít a no, zjistit, přesně, co je pravda a co není pravda. Přesně tak, přesně tak. A je to pravda, protože od koho jiného bychom se to dozvěděli. Jaká byla třeba Lída Bárová? Hrozná, já ji neměla ráda. A všichni říkají, jaká to byla hodná holka. Jo, a pěkná, ale krůta. Houby, kdo to říká, kdo ji neznal. No. A jenom, a ono ji nemusel člověk znát. Teď přece ten osud, jako, který měla. Mm-hmm. To, jak se opravdu dala k těm Němcům, jak dělala kariéru přes ty mužky až k tomu Goebbelsovi. A kdyby ten Goebbels do ní nebyl tak strašně zamilovaný, že se chtěl tedy rozvíst a vzít jí sebou. Ježíši, on chtěl být velvyslancem v Japonsku německým, no. A Lídu chtěl vzít sebou, no, zlatý oči, aby tam s ním nikdy nebyla šla, protože chtěla dělat kariéru. Ano. A taky musím říct, že třeba ten dokument paní Třeštíkové, který se mi moc líbil, tam je úplně jasný, jak šla jenom za kariérou. To bylo úplně jedno, že tatínek přišel o nohu, že maminka zemřela při výslechu, že ta ubohá Zorka, kterou jsem měla taky strašně ráda, nakonec skočila tedy z té terasy. Nebo to... A jí to bylo jedno? Ne, důležitý bylo pro ní, ta největší tragédie byla, že tenkrát odmítla jít do té Ameriky. Mm-hmm. To ji jaksi trápilo. Právě, když to na tu Lídu tak nesedí. Co, jaká byla Lída? Nebo... Jaká byla Adina? Adina, tu jsem měla ráda. Já taky. Zcela objektivně, pochopitelně. Ne, Adina byla totiž velice přirozená, Adina nelhala, Adina byla nymfománka, Adina, když se jí nějaký mužský líbil, tak halt mu dala večer klíče a... Jo, až tak? No a ráno se s ním rozloučila, někdy mu udělala snídaní, někdy ne. A byla prostě šťastná. Aha. Ne, já myslím. A ona skutečně, teď ona neudělala akorát jeden jediný německý film, a který se točil tady, a bylo to s Heinzem Rühmannem, a byla to taková veselohra, který neměl vůbec co dělat tedy s tou válkou nebo s něčím. Zatímco ta Bárová, ta tam dělala filmy, kde hajlovala, a pak říká, že o tom nevěděla, co se tam děje, a přitom tu křišťálovou noc zažila. A dejte mi pokoj, ono je jedno, jako o tom. Přitom jsem byla ráda, že jsem jí mohla hrát. No. Právě v roli Adiny. Měla jsi tu roli nastudovanou, nebo spíš tu postavu té Adiny. Měla jsi jakoby přehled o tom právě, jaká třeba byla, věděla, co, že to byla nymfomanka? No, kdybys to věděla, tak to dáš třeba ještě jako víc divoce, ne? Já právě jsem k Adině, když jsem koukala na všechny ty publikové filmy, tak jsem k ní vždycky měla trošku odstup. Já jsem spíš jako komediální typ, takže jsem tam měla v merku jiný herečky, ale potom, co jsem se učila tu roli a četla jsem tu její autobiografii, tak musím říct, že Adina mě nějak oslovila a začala se mi jako hrozně líbit. Začala jsem si víc všímat a oblíbila jsem si. A právě pak mi hrozně nesedělo s tou Lídou Bárovou, jak se to jako rozděluje. Mm-hmm. A nechtělo se mi tomu věřit, takže teď mě to hrozně jako potěšilo, že
mám na ní takový odhad, že přesně takhle na mě taky působí, taky, že byla přímá, neříkala nic, jako nemazala med kolem pusy. Přesně tak. A to se mi líbí mnohem víc, než něco jiného. No to se nedá vůbec srovnat. I podle mě v tom filmu je jeden lapsus a to je ta Luba Hermanová, protože to byla jediná, která opravdu se držela zuby nehty, která byla položidovka, která musela mít strach, že ji nějakým způsobem vyhodí, no a ona je tam vykreslená teda jako pěkná potvora. A přitom to není, tak nebyla. To byl jeden z nejhodnějších člověků, který jsem kdy znala. Opravdu pomáhala i lidem a tak. A byla, ne, ona byla, já nevím, jak bych to řekla, ona měla i trochu ráda sebe tím, že pořád jako se nechala trošku opravovat a vlasy a chtěla se líbit. Ano, chtěla se líbit a to bylo jako na ní hezky, protože ona opravdu jako chodila tip-top oblečená a tak. No a na druhé straně teda právě myslím, že stále vždycky na té správné straně. Zdeničko, no. Teď se od toho filmu dostaneme k tvým knížkám, který jsi napsala, jsou tady před námi. Jo. A ta úplně poslední, kterou jsi vydala, tak je Procházka. Jo, Procházka životem. Jo. Procházka životem. A mě by zajímalo, protože jsem si ji trošičku pročítala a trošičku mě tam něco jako zaujalo. Jako třeba, tam píšeš o orgazmu na jevišti. Já se musím... Prosím tě, nezačínej s tím. Tak já nevím, kdo měl hrát tu Lídu Bahar, teda ani doma. Protože to je tak, to je psaný opravdu, jak si... Já nevím, jak bych to řekla. Lidi to vzali jako taková pornografie nebo něco. Ne. Ne, já to psala opravdu tak, jak to bylo. Co se stalo. Ano. Co se stalo a ani jsem to neomlouvala, ani orgazmus na jevišti. No byl, no. Ale jde o to právě, jakým způsobem se to bere, protože jedny noviny, takový ty Prima, který čte kde kdo, tak tam bylo nějak hned na titulní stránce bylo nestoudná. Nás určitě tady, nás dvě, já nechtěla jsem říct mladý, protože už teda opravdu nejsem, ale tady Kačenka je. Nás by třeba zajímalo, jak probíhaly ty večírky vlastně v té době, když ty jsi byla mladá. Bylo to, myslíš, úplně rozdílný od toho, co je teď, protože já už to nikomu nechodím. Protože já nevím, co je teď. Tak já ale pozor, od toho tady máme Kačenku. Tak tady je odborník, tak teď je taková zábava, teda aspoň z mého pohledu, že lidi se chodí primárně opít, že jedou drogy ve velkým a není tam jako zábava, není to o setkávání moc jako mezi lidmi, o nějaké komunikaci. A mě prostě jako líbila ta dřívější doba, že to tak aspoň vypadalo, že pánové byli gentlemani, dámy byly dámy, dneska je to takový pomíchaný všechno, teda aspoň jako já to tak vidím. Tak já o drogách jsem nevěděla nic. Já věděla, že něco bere tedy Hugo Haas, ale to byly spíš takové společenské záležitosti. To se to tenkrát nikdo jako nepovažoval za něco strašného. Saša Rašilov, ten šňupal prostě kokain a tak. Ano. A to patřilo k dobrému tónu. K dobrým mravům. Jo. Jo. Já jsem to nikdy neskoušela, taky bych nechtěla, protože já dost podléhám takovýmhle věcem, takže bych se trochu bála. I když na druhé straně já taky dovedu, jako jsem kdysi za mladá strašně moc kouřila, přestala jsem opravdu z minuty na minutu a nikdy v životě už jsem nedostala chuť na cigaretu. Jak je to možný? No, je to možný. Zablokovala jsi to v hlavě a prostě ne. Ano. Prostě ne, nebudu mít chuť na cigaretu. Tak. To je neuvěřitelné. A byla jsi silný kuřák? Silný. No tak silný. Krabičku denně. To je dost. No, to je dost. To je velká vůle. To je vůle. Mm-hmm. To je vůle. Ale samozřejmě, že jsem to neudělala. To jsem udělala vlastně kvůli mamince, která tenkrát, kterou jsem vzala na reverz domů, protože měla zápal plic a tenkrát na ní neučinkovali žádný penicilíny a nic. Byla jsem vlastně taky přesvědčená, že to těžko přežije. Mě aspoň lékaři řekli, že to. A teď ona bydlela v takovém bytě, kde takhle se vešlo, takhle, a tady byla dlouhá chodbička a na konci té chodbičky byla kuchyň. A tam jsem u otevřeného okna vždycky kouřila a ta její ložnice a tak byla na druhé straně. A tak jednou jsem potom, když jsem jako
to odložila, tak jsem šla za ní a teďka ona tam ležela. Tak nějak, já nevím, no já jsem nevěděla, jestli ještě žije nebo nežije, prostě se nehnula. A já jsem k ní takhle přišla a takhle jsem se na deň naklonila a ta maminka udělala jak cítila ten tabak. A to byl ten impuls, kdy jsem řekla, tak, tvoje matka tady leží tedy na smrtelné posteli a ty nejsi stavu se z toho zbavit. A já dělám úlitby Bohům a to jsem těm Bohům slíbila, že dokud bude moje maminka žít, takže nevezmu cigaretu do ústa. Maminka pak žila do 95. Takže no, já to jsem... je úžasný. No, ale opravdu mě vůbec nepřišlo už nikdy, že bych měla chuť na cigaretu. To je úžasný. Takže žádný abstinenční příznak. Nic. Já bych chtěla mít takovou vůli. Já taky právě. Ale člověk musí nějak přešaltovat. Asi no, přešaltovat, přesně. Když tenkrát taky se o tom tak nemluvilo, že by to bylo nezdravý, nebo tak tenkrát kouřil kdo. Když člověk vidí starý filmy americký, nebo tak, tak všichni prostě. Ještě to bylo hezký v těch špičkách. Ano. Mně se to tak jako líbilo. No, v té době to bylo krásný. To taky tak vypadá. Ano, přesně. Ne, tak... sama bych si takovou špičku zapálila. Já ze mě se stal ovšem opravdu takový trapnej nekuřák, který když v tramvaji vedle mě, já sedím samozřejmě, a vedle mě si někdo stoupne, kdo je tedy načichlej. Já musím na svý ubohý nožičky si stoupnout a odejít, protože se mě dělá zle. Dámy, já se s vámi hrozně bavím, ale už budu se běžet, tak vás opustím. Děkuji za pozvání a mějte se krásně. Ježiši, proč seďte ještě? Budeme já bych obědně. Seděla, ale já přijdu zase určitě. Tady se sedí tak krásně. Tak se mějte krásně, mějte. Ahoj. Ahoj a děkuju. Zdeničko, já než se s tebou rozloučím, tak se ještě zeptám, protože já vím, když jsme spolu natáčeli Zoufala, že mi dělají zoufalé věci, tak ses mi svěřila, že už se těšíš do vany. A mně to bylo takový divný, že se těšíš do vany. Já jsem říkala, je léto, proč se těšíš do vany? A ty jsi říkala, ne, já mám vanu na terase. Ano, to taky mám a je škoda, že jsme dneska tady, kdybychom tady byli v červnu nebo tak, tak bych to ukázala, protože moje terasa je moje chlouba, tam mám vždycky tisíce kytek a všichni tam rádi chodí a markizu a mám tam vanu, do které napustím vodu a tam v těch krásných teplých dnech v té vodě se cachtám a k tomu mám knížku a k tomu mám sklenku šampusu nebo něco takového a prostě si lebedím. A musím říct, že už bych nechtěla s nikým bydlet, protože bych se takhle neměla. No samozřejmě, protože by ti do té vany les. No tak tam by se už nikdo jiný nevešel, no, než tak já. To je zase normální vana a mám teda taky bílý slunečník, kdyby bylo moc vedro a ano. Zkrátka ano. Takže jsem velice šťastná tady v tom bytě. A na tobě je vidět, že máš ráda sluníčko, že máš ráda teplo. Mám ráda slunce, ale moje pleť to nemá ráda, já mám příšerný, no, ale to moje nevadí. Pleť to taky nemá ráda a dělají se mi pyhy a to a je mi to úplně jedno. Ale no, ty jsi ještě mladíka, pojďte si, jak to máš hladionký všecko. No. A nebude to tak. No to víš, že ne. No tak, to je prostě přirozený a stejně se opaluju a stejně to sluníčko mám ráda a nikdo mi no, to nevymluví. Právě. Trošku se jako namažu, víš? No tak namažu. Ale těma bublinkama radši. No. Zdeničko, já ti strašně děkuju za pozvání, za to, že jsi mě přivítala tady u sebe doma. Za nic a já děkuju za ty nádherný tulipány, ty jsou opravdu překrásný. A za ty chlebičky, Ježíši, prosím tě, vem si to, já to tady nemůžu stoupit. Já už šoupnu do kabelky jeden. Měj se krásně. Ty Zdeničko, taky, Moc ti děkuju za všechno a strašně se budu děkuju těšit, za popovídání. Že se zase uvidíme. Přijď zas. Měj se krásně, děkuju. Ahoj. Naschledanou.